vítejte v království za 7 horami. Právě jste skočili do pohádky. Rovnými nohami. Loutofest začíná prvním představením, které zahraje principál a organizátor celého festivalu Miloš Samek a jeho kolega muzikant Pepe Prexl. A bude to hmyzí cirkus. A nutno předeslat, že toto představení stále vzniká, takže co vznikne dnes, vznikne před vašima očima. A sami jsme na to zvědaví. A nahoře pak už budeme sledovat normální program. Zatím to vypadá, že nikdo nevypadl, nikdo neonemocněl. Přijeli úplně všichni, z Finska, z Norska, ze Žižkova, prostě všichni. A jsme rádi, že už po 8. nás podpořilo město Zdice, že nás podpořila firma VPS Logistics, která s námi, Logistics asi jsou, že jsou s námi od začátku. Pro tento ročník přibyl partner Zahrada Lisí, kde se odehraje představení zítra. Pak další velký a skvělý nedocenitelný partner je Hrad Točník, Podbrdské noviny, pekařství Johan Zdice, pak velká pekárna rodiny Malých. Další skvělý partner je Johnny Service. Dámy a pánové, najde si nějaký odvážlivec, kdo by si chtěl umístit klíště na hlavu. Ahoj, jsi očkovaný proti borelióze, encefalitidě a ostatním? Jo, asi jo, výborně. Šimone, nehejbej se! Šimone, nehejbej tou hlavou! Dámy a pánové, Šimon! Ukonce, díky ti. Tak to, co vidíte kolem mě, tak to je zelená louka, na které jsme před 8 lety začínali. Nestálo tu ani támhleto krásné šapito. Začínali jsme opravdu úplně na zelené louce. Po skončení jsme si rozdělali oheň, opekli buřty a dali pivo. A za těch 8 let se celá ta naše akce rozrostla do těchto nádherných rozměrů. Máme jedno cirkusové šapito, máme vojenský stán, ve kterém se tvoří, maluje. Máme další hřiště, na kterém hasičky z Černína s dětmi soutěží, pořádají pohybové aktivity, čili mezi každým divadelním představením je ještě možnost se zcela spontánně vyřádit v přírodě, aktivně. Jezdí za námi rodiny z Berounska, samozřejmě ze Zdic, samozřejmě z Černína, ale jsou tady i návštěvníci z Prahy, dokonce jezdí lidi z jižních Čech. Takže teď, když už skoro všechno víte, můžeme začít. S panem Pantalonem do Indie pro indijské koření. V dálce na moři se objevila jakási ryba. Vemte řechtačky, krastítka a udělejte ten indiánský bengál. No, byl jsem takový trošku rozechvělej. Tady na festivalu samozřejmě je to velká zodpovědnost, že jo? Spoustu diváků, takže člověk se trošku klepe, musí se pak dát dohromady a pustit to naplno, no. Tak snad se to podařilo. V čem jsme jedineční? Tak když se kolem podíváte, tak jsme v lůně Křivoklácka, jsme v krásném koutě přírody, který jsme dokázali propojit s divadlem, s uměním, s kulturou, ale taky se společenským vyžitím. Myslím, že se nám tady podařilo skloubit něco, co jen tak nenajdete na jakémkoliv jiném festivalu. Festivaly jsou často ve městech a malé vesnice pořádají třeba jenom lokální záležitosti. Ale tady je mezinárodní divadlo plus
strašně dobrá vůle všech spolupracujících sousedů a v tom jsme jedineční a doufáme, že v tom nadále jedineční zůstaneme. Máte rádi moře? Jo. Většinou se snažíme pozvat to nejlepší z českých nezávislých divadel, ale tradičně od druhého Loutkofestu jsme už vlastně mezinárodní festival. Začali jsme na druhém festivalu brazilským divadlem. V minulosti tu bylo divadlo z Anglie, Dánska, z Kolumbie, letos z Finska a z Norska. Vždycky, když něco na cestách uvidíme hezkýho, my jezdíme s divadlem, takže když vidíme něco hezkýho, tak se to snažíme pozvat sem na Loutkofest. Byl jednou jeden zajíc a ten by nesjedl za nic. Chleba krajíc, krajíc a ani polívčičku, či talíř šunkoflíčků, a nebo kaši, no a mě straší v hlavě, co vlastně papáš zajíčku. Já miluju jen mrkvičku, já miluju jen mrkvičku, hopa, já miluju jen mrkvičku. Ducha festivalu, ducha černínského Loutkofestu se snažíme držet přísně nekomerčním stylem. Nevybíráme žádné vstupné, kromě vstupného dobrovolného. Neuvidíte tu žádné komerční stánky, neprodávají se tady žádné cetky. Zkrátka, festival je umělecký a především rodinný. Jsme festival bezbariérový, lidi se sem dostanou na vozíčku s kočárkem, jakkoliv budou chtít. Určitě v příštím roce chystáme opět nabitý program na 9. černínský Loutkofest. Už mám v plánu pozvat například Panoptikum Maxe Fische a určitě něco objevíme na našich cestách Evropou, takže se mají diváci na co těšit i v příštích letech. Příští rok vás zveme 3. sobotu v měsíci červnu. Bude jako každoročně 9. černínský Loutkofest. Přijďte do Černína u Zdic. Můžete přijet na kole, můžete přijít pěšky, od vlaku, od autobusu, mohou vás přivést hasiči, to všechno umíme. Umíme přivést lidi, umíme je tady pobavit, dobře se tu nají, pobaví, zahrajou si spoustu aktivit tvůrčích, kulturních, sportovních a užijete si krásný den se svou rodinou.